Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu 61, je nadepsaná F6, začneme prvním cvičením, no a protože se jedná o další procvičovací stránku, tak vás poprosím, abyste toto cvičení vyřešili samostatně. Prosím, přerušte si video a nebojte se, po chvilce si určitě porovnáme svá řešení. máte hotovo. Začali jste s tím, že jste si přečetli krátké zadání počítej. Pozor, tohle to jsou příklady, kde nejsou jenom číslice, ale i písmena, ale vy už víte z předcházejících podobných cvičení, že v prvním sloupečku za A jste dosazovali čtyřku, ve druhém za B šestnáctku, ve třetím sloupečku za C trojku a ve čtvrtém za D17. Takže si ukážeme, jak jste to dělali na prvním příkladu. A plus 9, nahradili jste za to A4, 4 plus 9 rovná se, a vy říkáte, 13. Takže Pojďme na tu kontrolu. První jsme udělali a já budu dosazovat za A4. 11 minus 4 rovná se 7. 4 plus 7 rovná se 11. Druhý sloupeček. Teď už nebudu dosazovat, ale budu říkat tak, jak to tady je. B minus 8 rovná se 8. B plus 2 rovná se 18. B minus 9 rovná se 7. Samozřejmě, že za B bylo vždy dosazováno číslo 16. Třetí sloupeček. Už jenom výsledky. 11, 15, 15. Za C dosazována trojka. No a čtvrtý sloupeček. Výsledky. 8, 18, 11. Za D dosazována 17. Tak, máte správně Pochopili jste to dosazování za ta písmena? Výborně, můžeme se pustit do dalšího cvičení.